Pane prezidente, to jste se ale letos vyznamenal. No, trochu si připadáme jak ve filmu Vrtěti psem. A ať je to jakoliv, tak tady někdo strašně lže. A je to pěkná ostuda, je to hlavně hrozně trapný před celým světem. Halo, slyšíme se? Tady je Milan Steindler, můžeme mluvit? Takhle, dokud ještě můžeme mluvit nahlas, jo? Pať brzo to třeba nepůjde. Chtěl bych vás touhle cestou, pane Brady, pozdravit a podpořit vás. Vážím si vaší akademické činnosti a toho, jak předáváte lidstvu své životní zkušenosti. Přeji vám hodně zdraví a vám i nám hodně síly. Zdá se, že ji budeme potřebovat. Prosím vás, ale nikde to neříkejte, že jsem vám volal. Pak bych byl nerad, aby jsme s toho měli nějaký problém. Jo? Tak mějte se hezky. Zeman cílně škodí téhle zemi a je nutný s tím něco dělat. Už to není vtipný. Chci velmi, velmi poděkovat panu Bradymu za jeho skutku nezišnou pomoc v naší celonárodní soutěži Tvoje hanebnost má známou tvář. Ať rozhodnou diváci, kdo z finalistů vyhraje, jestli prezident republiky nebo nejvyšší představitel nášho státu. Dobrý den, tady Iva Pazderková. Na celém případu, když odhlednu od toho, kde leží vina a kde leží pravda, prostě proto, abych to zestručnila, tak mi nejvíc vadí to, že jsem z Hradu neslyšela nic podobného jako je nám velice líto, co se stalo, celá kauza nás moc mrzí a uděláme všechno pro to, aby pan Brady z toho vyšel s co nejmenším dotčením, aby pan Brady se necítil jako blázen a uděláme všechno pro to, abychom mu to jakýmkoliv způsobem vykompenzovali, protože bezesporu nejen tím, co celý život dělal, konal, jak žil, ale i svým věkem je to člověk, který si především zaslouží absolutní úctu. A z celé téhle kauzy nemám pocit, že by z Hradu něco takového vzešlo. A navíc se mi nelíbí, jak mluvčí prezidenta České republiky na svém twitterovém účtu arrogantně celou situaci komentuje. Je to zase jak u dětí na pískovišti a je to nedůstojné. Nedůstojné všech. Děkuji. Mějte se hezky.